Tohle to je mozek, tohle to je zobáček, tohle to je křídílko, vy jste si říkali, no, to a tady má zadek. No, skvělý. Tak Patriku, co je to tvoje? To je Ugu. Ugu. A kde má co? Tady má vlasy. Já to mám tam, hle. Nevadí, že to nestojí, tady má že to leží. Tady má ruce. Mám to dlouhý asi jako takhle nějak. Pokážu, že to je. Že je to trošku. Vidíš? Ilan mi nevydrží. Tak Aničko, co máš ty? Ty krásná panenka.